Krásný den. Dnešní video se týká dotazu o tématu, které je velmi časté, velmi bolavé. A na to, jak je bolavé, je zoufale často zastoupené. Je to dotaz, který se týká nevěry. A přestože jsem o nevěře natočila už hodně videí, natočím znovu, protože myslím, že v tomto tématu potřebují ti, kteří takovou věc prochází, opravdu hodně podpory. Takže jdeme na dotaz. Dotaz, který se týká nevěry a jak se s ní vyrovnat. Chtěla bych se zeptat na takovou všeobecnou otázku. Vím, že asi hodně záleží na okolnostech a podobně. Nicméně, dá se napravit vztah po nevěře? Samozřejmě, když oba chtějí. Je to teď něco přes rok a z mé strany podvedená to stále není v pořádku. Pořád na to musím myslet. Omezuje mě to téměř každý den. Připomíná mi to téměř jakákoliv událost, předmět. Manžel se snaží, ale moje hlava to nezvládá. Může to být zase někdy jako dřív? Nebo je to většinou spíš jen protahování nevyhnutelného a stejně to většinou nedopadne dobře? Jsou ty šance spíš minimální? Někdy se probudím a říkám si, že to zvládnu, že jsou přece horší věci. Ale někdy se mi hlava zase naopak nastaví tím způsobem, že bylo mé přesvědčení, že se tohle odpustit nedá a co teda vlastně s tím člověkem ještě dělám. Ještě jeden dotaz. Platí pravidlo, že kdo to udělá jednou, udělá to znovu? Moc krát děkuji. Tak, já to vezmu odzadu a na tu poslední otázku bych odpověděla rozhodně ne. Určitě to není pravidlo, že kdo to udělá jednou, udělá to znovu. Zatímco pro někoho tohle platit může, pro velkou část zkušeností to rozhodně není pravidlo, že by se to muselo znovu opakovat. Ale je velmi časté, že pro toho, kdo byl podvedený, to může být velmi složitá situace, co se týká toho vnitřního zpracování. A pokud jsme v situaci, kdy nevěra byla v minulosti a my víme, že je to něco, co se neopakuje dál, že partner se snaží, aby vztah byl opravdu hezký, a tak chceme udělat maximum pro to, aby ve vztahu opět zavládla radost. A není to vždy jednoduché. V souvislosti s nevěrou se někdy mluví také o posttraumatické poruše, kterou může procházet ten, kdo byl podvedený. A to znamená právě někdy i nutkavé myšlenky, které nemůžeme vyhnat z hlavy. Neustále představování si toho, co ten druhý dělal, jak to vypadalo, proč to dělal. A ty myšlenky jsou opravdu nutkavé, že vstupují do hlavy, i když je samozřejmě ten, kdo je má vůbec, ale vůbec nechce prožívat. A já bych doporučila v daném případě třeba si i vzít na podporu nějakého terapeuta nebo terapeutku. A pokud to bude člověk, ke komu cítíte důvěru, a kde se budete cítit dobře a kde budete mít pocit, že to dává smysl, tak to opravdu může být velmi přínosné pro takové naučení se, jak zvládat ten příliv svých pocitů a tak dále. Ale znovu ještě zdůrazňuji, opravdu se ujistěte, že jste s někým, kde máte důvěru, kde se cítíte dobře, kde vám to dává smysl, protože tak každý jsme člověk a vy si na podporu sebe potřebujete najít někoho, u koho se budete cítit v bezpečí a budete vnímat, že rezonujete a že vás ten člověk opravdu podporuje. Není to o tom, byste jenom šli k někomu, kdo vám něco poradí a vy, i když si budete říkat, že to je zvláštní, tak usoudíte, že ten člověk to vystudoval, má na to papíra, tak to ví líp než vy. Jo? Takže na to zase pozor. Potřebujete být opravdu naladění a třeba si i dát ten čas, že projdete několik terapeutů či terapeutek, než někde zakotvíte a budete cítit, jo, to je ono, tenhle člověk mi rozumí a tady se můžu otevřít a můžeme jít spolu dál. A
Může to být přínosné projít třeba i kontinuálně nějakou sérii sezení, terapii, kde se věnujete tomu, že se vynořují znovu a znovu ty pocity. Protože když se vynořují znovu a znovu ty pocity a myšlenky, tak to v daném kontextu už nemá nic společného se skutečností, která se děje správně právě teď. Jo, je to spíš jako vzpomínka na něco bolavého a traumatického, co se dělo dříve. A pak to není úplně o strategiích, co mám udělat, jak se mám zařídit, protože vy nemůžete v přítomnosti ovlivňovat to, co se dělo v minulosti, pokud už je to minulost. A proto je to spíš práce s vlastními emocemi, které mimochodem potřebují být pochopitelně vyjádřené a přijaté, ale současně v sobě potřebujeme najít pak i takovou disciplínu, že vědomě se nechceme vracet znovu a znovu do těch myšlenek, že vědomě zastavujeme ten proud myšlenek a pocitů, které nás samotné ničí. Jo? Protože my, ano, my můžeme se v tom někdy i tak jako nevědomně porochnit, že schválně v uvozovkách vzpomínáme na to, co nás bolí a představujeme si nejhorší možné varianty, ale můžeme se i naučit tento sebedestruktivní proud myšlenek a pocitů zastavovat. Takže to je jedna rovina, kterou bych doporučila a se kterou vlastně ten druhý partner za předpokladu, že to byla jednorázová nevěra, je to dávno za vámi, děláte další kroky pro podporu toho vztahu, tak on v podstatě s těmi nutkavými myšlenkami už moc pomoci nemůže. Jo, jiná by to byla situace, kdyby, já nevím, on říkal, no, ale tak já nevím, tak já třeba za tou druhou ženou, já ji pořád mám rád, tak já vlastně nevím, jak se mám rozhodnout, jo? Tak o tom teďka vůbec nemluvím. Mluvím zkrátka o situaci, kdy si oba přejete zapomenout na něco, co se stalo a litujete toho a chcete znovu budovat váš vztah. Takže je to rovina vlastních pocitů a emocí a myšlenek, kterou nějakým způsobem potřebujeme překlenout. A současně je to rovina vztahu, kde tvoříme ten vztah nově a potřebujeme v něm mít i spoustu krásných zážitků. Jo? A to je vlastně ten druhý lék, řekněme, na tu bolest, ke které ve vztahu došlo, a sice, že si tvoříte spolu s partnerem další hezké zkušenosti nejrůznějšího rázu. A to můžou být takové zkušenosti, jako že spolu, ano, jdete na výlet, jdete na večeři, hrajete spolu karty, smějete se spolu a je pravděpodobné, že tu a tam uprostřed té hry a toho krásna se najednou znovu objeví nějaká nutkavá myšlenka. Ale tak trénujeme tu disciplínu, že se na ní nevrhneme, nenaskočíme na ní hned, ale řekneme si, ok, jsi zase tady, no dobrý, já ti nebudu dávat pozornost, jo, a vědomě tu pozornost dávám jinam. Ale ten základ je, že opravdu tvoříme s partnerem něco, co nás vyživuje. Na úrovni komunikace, na úrovni sdílení, na úrovni hry, na úrovni doteku a i na úrovni intimity duševní i tělesné. Takže objímání, hlazení, mazlení, milování, hluboké rozhovory o tom, co nám dává smysl. Jo, teď nemyslím rozhovory typu výčitky, ale rozhovory o tom, třeba co bychom chtěli žít, jak bychom si přáli tvořit náš život. A nebo že spolu jdete poznat a prožít něco nového, jedete na nějaké nové místo, děláte nějakou aktivitu poprvé v životě, uděláte si výlet na koloběžkách, někam, kde jste nikdy nebyli. A to jsou zkrátka zkušenosti, které do vašeho vztahu můžou vnášet víc a víc lehkosti a světla. A to také pomáhá právě vyvažovat ten proud určitých obav a nutkavých myšlenek, o kterých byla řeč na začátku a v otázce. A určitě bych vám na to posílení vztahu doporučila i náš retreat pro páry, což je víkendový kurz, který velmi pomáhá prohloubit, posílit a vyživit to partnerské pouto. Ať už vstupujete z jakékoliv situace, ať už tam vstupujete z toho, že jo, máme se fajn, máme se rádi a chceme to prohloubit, anebo ať už tam vstupujete i třeba z velmi hluboké krize typu
Nevím, jestli se máme rozvíst, asi se rozvedeme, ale tak ještě něco zkusíme. Jo? Takže ať už jste kdekoliv na tomhle spektru, tak retreat pro páry dává smysl, protože v něm nejenom uslyšíte, ale i prožijete věci, které vás ve vztahu můžou obrovským způsobem přiblížit jeden druhému. Takže je to to, jak říkám, že vy budujete to bohatství na tom pomyslném vztahovém kontě, kdy si vytváříte mnohem hlubší pouto mezi sebou, kdy máte mnohem hlubší prožitky a velmi často páry bývají až dojaté, jak hlubokou lásku můžou mezi sebou cítit a někdy i překvapení, kolik vášně mezi nimi je, protože to často bylo zakryto těmi lety odcizení a nedorozumění. Tak to bych doporučila z celého srdce, protože to je taky ta jako medicína, jo, ten lék na to, když vás ve vztahu něco bolí nebo vás právě ruší, že je tam určitý odstup a odcizení a nedaří se tomu druhému otevřít. A pak bych doporučila na sebe netlačit a nechtít to mít jednou provždy vyřešené ze dne na den, ale pokud to půjde dobře, tak ty bolavé pocity budou ustupovat, budou slábnout a už to je vítězství. Jo? Takže bych se nedívala na to, jak to mít za sebou jednou provždy, i když ve výsledku tahle chvíle může přijít, že už to opravdu nebude hrát žádnou roli a bude to vytěsněno mnoha dalšími zkušenostmi v životě a bude to zkrátka nějaká minulost a pak dávná minulost. Ale do té doby, než se tak stane, tak bych brala jako vítězství jakékoliv umírnění těch nutkavých myšlenek. A tady opravdu možná stojí za to si trošku i vygooglovat, co to je ten posttraumatický stav, jak se to projevuje. A pravděpodobně ten, koho se to týká, se v tom může lépe zorientovat právě díky tomu a pochopit, aha, takže to, že se mi objevují ty myšlenky, to, že se mi objevují ty pocity, to vlastně není úplně odraz reality, ale je to pořád ještě pozůstatek určitého šoku, ke kterému došlo ve mně a pořád ještě to zpracovávám, pořád ještě se to vyplavuje ven. Ale můžu k tomu říct, k této posttraumatické reakci jako posttraumatickým reakcím, které mají jiný původ, že i toto lze změnit, kdy ten efekt těch nutkavých myšlenek a pocitů slábne, je slabší, je méně intenzivní, není to tak paralyzující. Jo? A zatímco na začátku nějaká myšlenka nebo pocit mohou opravdu způsobit paralýzu a neschopnost se soustředit na cokoliv jiného, tak po určité době ta paralýza je kratší a kratší, až už je to jenom takové konstatování a vlastně to se mnou vůbec nic nedělá. Takže určitě chci povzbudit, že ano, i toto je možné a i toto jsem v mnoha a mnoha párech viděla, že k tomu došlo. Jo? Že i když tam byla právě zkušenost nevěry, tak někdy právě i ta nevěra byla v podstatě spouštěčem toho, aby se ten vztah oživil. Byla takovým probuzením, jako všimněte si, co potřebujete spolu s partnerem dělat. Jestli spolu budete žít dál takhle, tak je to o ničem. Potřebujete do toho vztahu vnést něco jinak, nově. A právě i v tomto smyslu, navzdory tomu, že ta zkušenost je nelehká, tak když to vezmeme za správný konec, tak může být pro vztah velmi, velmi posilující. Takže přeju všem, koho se to týká, aby i ve vašem případě to mělo tuto dynamiku, kdy si v takové hlubší pravdě uvědomíte, jak si přejete ve vztahu žít a začnete si to plnit a na nic dalšího nečekáte. Tak všem, pro koho je to téma aktuální, moc, moc držím palce. A zatímco tahle otázka nebo odpověď byla naladěná na tazatelku, jejíž otázku jsem na začátku četla, tak chci ale i říct, že pochopitelně i ve vztahu můžete mít takové zkušenosti, kdy ta nevěra je určitým ukazatelem toho, že se ze vztahu máte osvobodit. Jo? Není jedna rada stejná pro všechny, ale v naladění na ženu, které jsem odpovídala, byla moje odpověď taková, jaká byla.
Takže se mějte krásně, pokud vás zajímá víc k tomu, o čem mluvím, vše najdete na webu denisapalečková.cz, i zmíněný kurz Retreat pro páry, najdete ho v kalendáři akcí. A pokud vám tohle video dává smysl a chtěli byste víc pravidelné inspirace ohledně vztahů, intimity, sebepoznání, tak se můžete přihlásit k odběru na mém YouTube kanálu, kde najdete už teď mnoho podobných videí a postupně přidávám další. Thank you.